Zdravím Čokolády a Čokoládky, dneska mám tady novou hru a pojďme se podívat, jaká hra to je. Teda, vypadá to zajímavě a snad to bude zajímavé. Takže dáme první level. Shit. To není mnou, ale já se nedokážu trefit na ty šipky.
Shit. Not over. To občas ani nikdy nezatočí. OK, já doufám, že se vám to líbilo a já doufám, že se vám to líbilo tady tohleto, tahleta hra a dejte mi like, odběr, komentář a pokud ještě u mě nejste přihlášení, tak se přihlašte a pokud nechcete přijít o nové video,
Tak dejte zvoneček a prozatím je to ode mě všechno a čau.